Máte stuhlý krk a ramena? Jmenuji se Tereza Panuchová a mám pro vás dobrou a špatnou zprávu. Špatná zpráva je, že budete muset začít cvičit pravidelně. Dobrá zpráva je, že pro vás máme Gipboard, se kterým vás to bude opravdu bavit. Nejenže se naučíte spoustu cviků, ale také se můžete naučit spoustu cool triků a posílit hluboký stabilizační systém. Tak pojďme na to. První cvičení na uvolnění ramen je skvělé na posílení tricepsu. Postupně klesáme dolů a posilujeme tricepsový sval. Pokud se budeme chtít ještě protáhnout, můžeme se převalit směrem dopředu a tak protáhnout prsní sval a biceps. Druhý cvik se posadíme na slackline a obě ruce dáme vedle boků. Během dáme pěkně ramena dolů od uší a snažíme se zvednout směrem nahoru. Dávejte si pozor, ale abyste neměli kulatá ramena a pěkně otevřete hrudník dozadu. Pokud vám už takhle zvedání jde, můžete postupně i zkusit přitáhnout kolena k hrudníku a jestli udržíte celé tělo. A posledním cvikem je takzvaný plank, který můžeme dělat normálně, ale i nebo do boku. Nebo se můžete jen přetáčet a to je úplně perfektní na stabilizaci ramen. Věřím, že se vám ochutnávka cviku na Gipboardu líbila a pokud budete mít chuť ještě objevovat další triky, zvu vás na své webové stránky slacklifetherapy.com. Zde si můžete domluvit individuální a skupinové lekce a také zjistíte, kde Gipboard pořídit.